Já jsem měl připravenou naprosto úplně jinou přednášku. A jak je mým dobrým zvykem, většinou si ty přednášky připravuju úplně na poslední chvíli. A zhruba tak dneska dopoledne jsem zjistil, že to téma, který jsem si vybral, tak je docela zábavný. Myslím, spousta mýmů a tadyhle z těch věcí. Přišli jste o hodně, je mi líto. Ale dostal jsem jenom 10 minut a do těch 10 minut jsem nebyl schopný, abych vám něco předal, aby to nebylo prostě jenom prostě komedie. A protože tady bylo docela velká, nebo už pár mých předchůdců tady hovořilo o přírodě, tak mi napadlo, že bych taky něco k té přírodě, že bych něco tady k tomu pověděl, akorát, že bych malinko tu zvěř naškáloval, udělali větší. Takže ze včel se dostáváme k divočákům, jelenům a takovýmhle zvířatům. A vlastně před dlouhou dobou jsem zjistil, že spousta lidí má velmi zkreslené myšlenky o tom, co vlastně myslivost je. A že vlastně spousta lidí si říká, to je o tom, aby prostě ty myslivci měli ty plný mrazáky a stříleli po čem, co se hne. A já bych vám chtěl dneska ukázat trošku jiný pohled na myslivost jako takovou. A že vlastně ne vždycky úplně tak, jak je takový to veřejný povědomí, že to je úplně přesný a že odsuzující. Tak. Takže, aby jsme si jako řekli, tak ještě se zeptám, jako, je tady někdo, kdo se třeba věnuje myslivosti, lesnictví a tady s tím věcem? Chodíš pomáhat, super. Víte, jaký je rozdíl mezi myslivcem a lesníkem? A lesník? Ten se stará o celý ten les, včetně té zvěře. Že lesník je jako na množinu myslivců, jo, ale dobře. V podstatě jsou to lidi, kteří se starají o to, aby když půjdeme někam za město, tak aby jsme tam viděli tu přírodu furt takovým s nějakým, řekněme, kultivovaným stavu, tak jak jsme zvyklí už prostě od dob Marie Terezie a možná ještě díl. Co se týče myslivosti, tak myslivost je víceméně nějaká soubor tradic činností vedoucí k ochraně zvěře a jejímu nějakému chovu. A co málo kdo si uvědomuje, nebo málo kdo ví, tak vlastně česká myslivost je zapsaná na seznamu kulturního dědictví UNESCO. Ty tradice a ty všechny věci kolem toho, takže to máme v tom jako nějakou prim, co se týče světa. Vlastně myslivec jako takový je člověk, který jeho hlavním úkolem je chov zvěře a ty zvěře, řekněme, volně žijící. Zároveň, aby ten myslivec byl schopný to dělat, tak má docela jako velký penzum znalostí, který by měl mít a měl by tu vůbec znát tu přírodu, ty zvyky té zvěře. A vlastně každý správný myslivec má nějaký svůj revír a v tom revíře by měl znát vlastně každý kus té zvěře. Jo? A opravdu se to děje, že já přesně vím třeba o srncích u mě v revíru, kteří mi chodí na ty místa a já ho vidím od toho srnčete až po ten dospělý kus a prostě jo, vím o nich, jo? Že to je fakt jako, nemám je pojmenovaný, abych odpověděl. Přesně. A proto tady o tom mluvím. Takže primárním úkolem není ten mrazák, ale chov té zvěře. Problém je, že zvěř se nám tady množí velmi rychle, ať se to nezdá, a to životní omezení, jakoby to prostor, bohužel je menší a menší. My je vytlačujeme, prostě rozrůstají se sídla, staví se spousta budov, oplocují se ty areály a díky tomu vlastně ta zvěř nemá už pořád někde žít. Takže my musíme udržet nějakým stavu, aby ta zvěř se uživila a aby prostě nějakým způsobem měla životní prostor také, jak potřebuje. Aby vůbec ta zvěř byla schopná přežít, tak vlastně hlavním úkolem vlastně všech myslivců je o to postarat se, aby ta zvěř nepochcípala hlady, když to řeknu. Takže vlastně prakticky zvěř se přikrmuje celoročně, samozřejmě, že v zimě víc než v létě, ale i v létě potřeba se o tu zvěř starat, čím dál více mluví o suchu a o takovýchto věcech. A tím pádem si asi dovedete představit, že prostě ta zvěř by potřebovala taky někdy něco pít, takže se roznáší voda a tak. Jo. A čím se vlastně taková zvěř krmí a čím můžete vy pomoct? Jo? To je vlastně taková i třeba apel na to, když jsme se třeba bavili, že když jim v okolí kolem baráku běhají třeba zajíci, tak co jim předložit, jo? Nebo prostě když půjdu někam do lesa a potkám krmelec, nebo prostě s dětma, když půjdu, tak můžete vzít nějaký potraviny, ale zase, abyste jim neublížili, tak vlastně co jim můžeme dávat? Tak určitě nějakou objemovou stravu, to znamená seno, ale to asi tahat nebudete. Ale pokud byste se rozhodli, tak hlavně to seno není zapařený, plesnivý, schnilý. Jo? Prostě ta zvěř to sežere a pak má nějaký problémy. Další věci jsou nějaký jadrný, nebo prostě jo,
pšenice, oves, prostě takovýhle věci. Kaštany, to všichni známe, asi, že jsme sbírali kaštany, žaludy a takovýhle věci. Vyražte ven na podzim, se sbírejte třeba do igelitky, do pytle a pak třeba můžete jít a někam to nasypat. Kukuřice, tím nikoho nenavádím, ale na polích je spousta. Ale samozřejmě mrkev, jo, půjdete, vemete kus mrkvičky, nebo nevím, prostě, co tady vůbec mám, pro boha, jo, to je nějaká řepa nebo co. Jabka, ale to není plesnivý a schnilý a vlastně můžete dát cokoliv tý zvěři. A nasypat jim to tam někam ke krmelci, on ta zvěře zvyklá k tomu krmelci se chodit. Různý jeřabiny, jo, je toho spousta. Častokrát se jako bavíme o tom, co musí mít celoročně, tak jsou to jakoby sůl a minerály, ale nepředpokládám, že byste zakládali slaniska. Nicméně, to, když už uvidíte někde kosku soli, tak jako fakt to není nějaká himalajská, kterou byste potřebovali si odníst z domu a klidně ji tam nechte, nebojte se, jako, je tam fakt, jako ta zvěří potřebuje. To jsou, jak můžou ty slaniska vypadat. Kam to myslivci nosí? Nosí to samozřejmě do krmelců, to všichni známe. Těch krmelců je spousta typů, velikostí. Já se jako pár takových, jak některý krmelce vypadají, a kde můžete najít. Některý jsou, většinou v lesích jsou větší než třeba na polích. Tak. To jsou prostě nějaký, obecně se tomu říká myslivecký zařízení. A tak. Ještě pár obrázků, prostě důkaz, že to tam ty myslivci nosej a vozej a tak. Tak, jak bychom se měli nejenom v zimě v přírodě chovat, protože jakoby nejvíce ohrožená zvěř v zimě. Problém je v tom, že my bychom vždycky se měli chovat tak, aby jsme tu zvěř neplašili. A v zimě je to obzvláště důležitý, protože když si představíte, jak se ta zvěř, jak vlastně, když zvednete nebo vyplašíte nějakou třeba srnu nebo prostě jelena nebo láň, to je jedno, tak on jak vyběhne z panikaří, tak nejenom, že jako vydá strašně moc energie, která mu pak může chybět a on pak začne jako strádat, můžou přijít nějaké nemoci a takovéhle věci, tak zároveň jako prodělá obrovskou paniku a většinou skočí někam pod auto a pak my tam musíme jezdit a řešit prostě zraněnou zvěř, což není nic příjemného. A dovedete si představit třeba, čím byste jako nechtěli, neměli přikrmovat zvěř, jakoby, nebo co byste, jako když už teda budete chtít pomoct té zvěři. Pečivo není úplně dobrý, říkali jsme si, že třeba není úplně dobrý jakoby nějaký plesnivý, schnilý věci, nebo takový ty, to znáte třeba u babiček, kteří chovali králíky, že jo, prostě zelí a také dlubny a takový ty prostě nadýmavý věci. I když u té zvěře je to trošku méně riziko než u těch králíků. Tady jsem chtěl ukázat vlastně, jak to vypadá, že nějaký jako množství výdeje, že vlastně když jako odpočívá, tak má nějakou jednu dávku a jakmile se rozeběhne, tak to prostě roste strašně, jo. A vlastně tu energii oni musí někde doplnit. Myslím si, že častokrát jsou braní jako divní patroni a nepřispívá tomu, že mají prostě zvláštní a divný zvyky. Jo. Krom toho, že chodí do lesa s flintama a střílejí tam po všem, co se hne, jak je vůbec nepovědomí. Tak jenom věděl jsi to, já vím. Tak já mám jenom, jako abyste třeba rozuměli, tak jako častokrát si člověk řekne, že třeba jelen má oči, ale podle myslivců má světla. Jo, nemá tlamu, pusinku, hubičku, nic takového, ale má svírák. Jo, nemá pindíka, ale má žílu. Ocas je kelka, běhy, nemá nohy, ale má běhy. Jo. A prostě nemá krev a má barvu. A prostě takovýhle, jakoby, ta myslecká mluva se nějak vyvíjela, a protože a častokrát to je jako velká tradice, takže kdybyste slyšel někdy mluvit myslivce, nebo byste mi říct, podívejte se, ten má pěkný paroží, nebo rohy, ten jelen má krásný rohy, tak nemá rohy, ale parohy. Mimochodem, víte, jaký je rozdíl mezi rohem a parohem? Vůbec. Parohy schazujou se každoročně a dorůstají, furt rostou a to. A rohy ty zůstávají a postupně dorůstají. V podstatě strašně rozchází čas, takže já musím zrychlit, ani tohle to mi nestačilo 10 minut. Takže tohle je paroh, to mají jeleni, srnci a tak dále. A můžete častokrát v lese najít ty schozený parohy. Oproti tomu třeba u muflona, kozy, tam máte prostě ty parohy jasně jakoby dorůstají. A vlastně můžete dělat jakoby chytrý. Podle rohu dokážete poznat přesně věk.
A když se na ten roh podíváte, tak vlastně tam jsou takový nějaký vroubkovaný. A vždycky přes zimu se ty vroubky jako jsou blíž u sebe, protože strádají, tím pádem pomalejš roste ten roh a tím jsou jako zauštění, že vy takhle krásně dokážete vidět ten roh, ty spočítat roky. A třeba máte desetiletýho muflona. Aby se dostal k tomu, proč střílíme po všem, co se hne, tak proč lovíme zvěř. Jak už jsem říkal, regulujeme populaci, zároveň se snažíme vlastně tu zvěř chránit před predátorama, aby... A, co možná řekl blbě, tak jo. Chráníme před predátora tím, že tlumíme množství predátorů nebo škodné zvěře, jako jsou lišky, jezevci a tak dále. A hlavně chráníme genetický fond, protože my se snažíme, aby ty zvěře měla dostatek. Pokud bychom tady nechali velké množství, tak ta zvěř bude strádat, začne degenerovat. Vzpomeňte si na rozdíl výšky postavy Severní a Jižní Koreji. To je docela známý fakt, že v Severní Koreji jsou o velkou část, ta populace je nižší, protože tam nemají tolik co jíst. A my chceme, aby jsme tady měli silnou zvěř, která vydrží do dalších generací. Tohle je ochrana přírody, takhle to vypadá ráno, když se vypravíte ve tři třeba nebo po rozbřesku na pole před sečením trávy. Takže my myslivci taky každý ráno takhle vstávají, když je ta sezóna a snaží se tady tu zvěř vyhánět, protože když tam pak přijede ten kombajn, tak to nedopadá dobře, ten pohled je velmi odpudivý. Takhle vypadají predátoři. Tohle to já jsem se snažil, aby na těch fotkách nebylo moc krve, protože přece jenom nevím, jak jste na tom se žaludkem. Takže tohle to je vyfocená ulovená liška, která se takhle nesla malý zajíčky, který vybrala z nory, nebo z palech jakýho toho, kde byly. A tohle to se děje jakoby velmi hodně. Lišťata jsou velmi žravá stvoření, takže prostě takže tak. A Ježišmarja. A chtěl jsem vám ukázat ještě video jedno, ale protože to tady nefunguje, tak vám ho neukážu. A stejně mi došel čas, takže děkuju vám za pozornost.